Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuju já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. My dneska máme další speciál, ale ještě předtím, než si představíme hosty, tak Tomáš pro vás má pár zkazů. Ten hlavní vzkaz, že partnerem páté sezóny našeho podcastu Insider je advokátní kancelář Roman Legal a že celý díl je pouze na Patreonu nebo Gazetistu a budeme rádi za vaše ohlasy na všech sociálních sítích, kde působíme, jako je Twitter, Instagram a další. Takže díky a koho jsme si na dnešní Evropský předsednický speciál pozvali? Je přesně tak, jste si psali hodně, i když jeden z našich hostů se tomu podivuje, proč točíme o předsednictví. Nicméně, vítám tady Anetu Zachovou, šéf redaktorku Euractiv.cz, což je web specializující se na evropské dění, evropskou legislativu a podobně. Dobrý, Dobrý, den. Den. Dobrý den. Dobrý den. A je tu s námi i Ondřej Houska, redaktor hospodářských novin se specializací na zahraniční politiku Evropskou unii, a bývalý redaktor Českého rozhlasu v Bruselu, kde jsme pět let strávili spolu. Čau. Čau, díky za pozvání, nezapomenutelná doba. Přesně tak, ve všech ohledech. Ještě než začne, měli bychom naši hosté dostali novou knížku, Tomáš. Ano, Svět změny, civilizace na Prahu nové éry, úžasná, úžasná kniha Bruna Masaješe. Masajš, správně. Masajš, masajš, uh, který dokonce příští týden přijede do Prahy. Do Insideru. Do Insideru. Do Insideru taky. To další host. Ondřej, Aneto, co si o něm myslíte? Je to bývalý ministr pro evropské záležitosti portugalský? Myslím si, že jako na scéně komentátorů o světovém dění a Evropské unii najdeme asi lidi, kteří mění názor i častěji než on. <laughs> A je pravda, že některé ty jeho odhady během covidu byl docela dobrý, si myslím. Během covidu ty komentáře některý stály za to, ale je pravda, že každý někdy šlápne vedle a budeme mu přát, ať ty jeho odhady jsou lepší a lepší. To jsme si nemohli přát lepší promo. Zásadně jsme <laughs> vám to moc nepochválili. děkujeme, děkujeme. A tahle kniha je o covidu. Jo, hlavně hodně, hodně o covidu a je tam ještě přidaný rozhovor s Brunem uh, úplně na začátek, který je novej a to vydání je aktualizovaný a má změněný název, což je schválený taky Brunem. Tak to je fantastická zážitost, jinde v Evropě nevyšla. Tak, první otázka a ne to. Je předsednictví tak moc důležitý Česka při Evropské unii nebo v Evropské unii, jak se na venek tváří? Já si myslím, že tak, jak se to tváří v České republice, tak ta realita důležitosti a významu předsednictví je mnohem vyšší. Když se na to ale podíváme, řekněme, tak, jak roky plynou, jak evropské instituce plynou, jak evropská integrace plynou, tak už to takové terno rozhodně není. Je to důležité pro Česko ve stylu zlepšení nějaké naší imidže, je to důležité pro Česko ve stylu vnesení nějaké racionality do těch evropských debat, protože víme, že tam nám to občas jako ujíždí, když se to chopí některé ty státy, které jsou až moc ambiciozní. Ale důležité to je stoprocentně a v Česku skutečně ten význam je trochu upozaďován. Ondřej. Za mě, jako Francie, která má předsednictví teď, tak to bylo její třinácté předsednictví v rámci její, jejího členství v Unii nebo v evropské integraci. Až to budeme pojímat takhle, že to je jako velmi důležitá, ale v zásadě rutinní záležitost, u které se nikdo nebaví o tom, že přece na ní musíme vyčlenit. Ten počet peněz, který to má, a samozřejmě neplýtvat, to je jasné, ale nebudeme se vůbec bavit o tom, jestli to má smysl nebo nemá, jak se tady dělo z Andreje Babiše, tak to bude známka normality. Dokud tady vůbec vlastně řešíme, jestli to má smysl nebo nemá, tak je to pořád známka toho, že ta debata u nás ještě není úplně normální, řekl bych, nebo není taková, jaká by měla být. A jak moc, protože ta vláda nastupovala, ta nová vláda nastupovala takové komplikované situace z pohledu příprav předsednictví s tím dědictvím vlády minulé Andreje Babiše. Nicméně, jak moc dodala tomu procesu drive ta aktuální, samozřejmě v podstatě tragická a komplikovaná situace té ruské invaze? jak moc najednou něco, co jsme vlastně nikdo nevěděli, jak to tam bude za témata, všichni tušili, že energetika, některý další, tak najednou se převrátila, převrátilo to pořadí priorita. Vlastně se to nabídlo samo trochu. Za mě vlastně z hlediska toho předsednictví to usnadnilo situaci, protože jinak bychom tady vymýšleli složitě nějaké priority, které ono ve finále jsou skoro zbytečné, ale tak nějaké vymyslet musíme, tak bychom si tam zase psali vnitřní trh, což každý, kdo trochu sleduje Evropskou unii, ví, že žádná další žádné další prohloubení vnitřního trhu nebude, takže by tu byla priorita, protože Čechy nic lepšího nenapadlo, protože my nic lepšího vymyslet nedokážeme. Teď samozřejmě tragičnost, válka na Ukrajině, ale tak jsme tam dali prioritu zvládnutí uprchlické krize, zvládnutí, zmanežování dopadů toho konfliktu, což budeme asi umět líp a je to prostě reálná věc, která se bude na té agendě řešit. Takže z hlediska toho předsednictví ta aktuální ukrajinská Válka je vlastně při vší té tragičnosti výhodou? Já hmm. si myslím, že na té politické úrovni to tomu ten drive potřebný skutečně dalo, ale e, problémem je potom třeba, řekněme, tak, personální otázka, protože teď, už teď ty naši diplomaté v Bruselu jsou skutečně úplně jako na kraji svých sil, bych to řekla. Když jsem mluvila tam naposledy s nimi, tak vlastně oni mají několik těch jednání, těch přípravních jednání za den a je to skutečně obrovský záhul právě kvůli té Ukrajině. A vlastně my, jak už bylo mnohokrát psáno a říkáno, tak ty personální kapacity jsme dvakrát neposilovali, respektive posílili jsme je početně, ale ne úplně tak kvalitativně. To znamená, že my tam máme spoustu mladých lidí, šikovných lidí, ale nejsou to třeba ti zkušení diplomaté, kteří by dokázali, řekněme, ten politický potenciál nějak zásadně přetavit do toho konkrétního úspěchu. Ale a co se stalo, když, když teda my jsme s Ondřem strávili tam ten půl rok i během toho poslední jediného našeho předsednictví v roce 2009, který skončilo velmi neslavně. <laughs> Tož se teda mimochodem k tomu se dostaneme, jo? ale pro mě teda to je úplný zlom jako v celé té historii toho národa našeho, to jako byl průser mnohem větší, než si teď jako zpětně dokážeme docenit, někteří, kteří to podceňují. Každopádně tehdy, já si nepamatuju, jestli to možná, Ondřej, pamatuješ, kolik tam bylo diplomatů? Podle mě bylo něco kolem dvou stovek, jo, možná maličko víc. No, A kolik jich teda je teďka? A e, tam jsou nějaký stážisti údajně, který nejsou ani jako placený, nebo je to nějaký úplný jako zoufalství. O, to, o, to, o tom tématu stážistů, psala Ane, tak ta, ta, ta to určitě řekne líp než já. Jenom z hlediska toho prvního návrhu tam to, to, česká ambasáda vlastně při Evropské unii, když to zjednoduším, tak měla zhruba kolem stovky zaměstnanců za a pamatuju si, že tehdejší velvyslanec Český při Evropské unii, Jakub Dyr udělal v roce dva, 2019 úplně bezprecedentní až nediplomatický krok, že on šel na jednání Evropského výboru České poslanecké sněmovny, které je veřejné, já jsem tam byl a on prostě řekl těm poslancům, já vám garantuju, že s tímhle počtem lidí a s tímhle finančním vyčleněním, který na to předsednictví je, tehdy to bylo nějakých 150 lidí, že tam má být místo 100, 100 předsednictví nedá zvládnout. Jo? To je vlastně až nediplomatický atak na tehdejší Babišovu vládu a čekal zjevně, že opozice se toho chytne. No ale samozřejmě se nepřihlásil do debaty nikdo. Jediný poslanec zahradník ODS, tedy dnes už bývalý poslanec, se přihlásil, řekl, ahoj, pane Velvyslanče, já jsem z jiných Čech, já si pamatuju, jak tady na ty hluboký ty schůzky, no, i to šetřete, šetřete, jo, ambice nula, ambice nula. A to je problém téhle země obecně v Evropské unii, že my umíme jako nadávat, ale nemáme ambici, nemáme nápady, nemáme ani ambici něco změnit. Takže pak se ten početní stav navýšil, myslím, nějakých kolem 200 lidí to je, ale ze značné části jsou to prostě, nejsou to seniorní diplomati, je to jako lepení děr, ale Aneta o tom ví víc. Jen ještě k té hluboké, tak je pravda, že to bylo nějaké setkání na hluboké, ale v těch evropských kruzích se na to vzpomíná do dnes, nebo ti politici, kteří tam byli, tak asi tam byl pěkný večírek, tak, ale je to aspoň to něco. <laughs> Dánský minister zahraničí byl odvezen do nemocnice. Přímo <laughs> Přesně tak. Uh, takže i to dělá to kouso toho předsednictví, zkrátka ty neformální akce, na který by se nemělo šetřit. Ale když se vrátíme k těm stážistům, tak to je pravda, že je skvělé, že stát chce využít mladé lidi, že jim se dát příležitost, že navázal spolupráci s těmi univerzitami. Ale to, jak se k tomu postavil potom, bylo opravdu tristní, tristní. A um, já jsem tím, jak Ondřej zmiňoval, tak já jsem to napsala, napsala jsem to i do Bruselu, do toho našeho bruselského webu, a pak jsem se to dostala strašnou čočku, jak z ministerstva zahraničí, tak ze stáleho zastoupení. Ale já se nad tím stojí, že, stojím, že je to pravda. Jedna z mých bílvalých kolegín teď tu stáž absolvuje a skutečně. Oni do toho jdou s tím, je to velká příležitost, můžu si tady ošahat prostě vedení jako jednání Rady Evropské unie, ale na druhou stranu ti stážisti by to nemohli dělat, kdyby nedostali Erasmus, normálně takovýto klasický stipendium, to znamená, že oni těch 600 eur, tedy 700 nebo kolik to je teď, který by mohli jinak oni dostat za to, že pojedou studovat do, nevím, do Německa nebo do Dánska, tak vlastně si to zalepí tím, že teda jedou pomáhat tomu státu, který ještě řadě z nich neposkytne ani ubytování, ani nic takového kolem. Takže uh, oni tam jedou s tím svým erasmáckým stipendiem, které ale na vyžití v Bruselu nestačí. Klasická, Takže to ještě. <laughs> <laughs> Jakože jako, jako, <laughs> berou dostanou těch 600 eček za ten erasmus, jedou do Bruselu výsjednání jednání předsednictví a nedostanou ani ubytování. Oni přímo nevedou ta jednání, Jasně, ale, ale budou významnou tam. podporou, budou skutečně yeah. významnou podporou a dostanou jen, jenom tohle. <laughs> A jako vyžití v Bruselu, tak vy dva to tak. znáte, že to není úplně levný město, takže to musí dotovat to rodina, může nebo to... oni sami tím, že si hledají prostě ještě nějaký, jako, nějakou brigádu v Bruselu, nebo nějaký psaní textu, nebo něco, aby to vůbec mohli udělat. Hlá, my tady pořád oscilujeme, přece jenom jsme desetimilionová země, jaký, jaký je reálně impact? to předsednictví může mít. Jedna věc je to nepodcenit a říct, se, OK, jdem teďka ve velkém a zaplatíme na to odpovídající, uh, odpovídající kapacity lidí a seniorní lidi. Na druhou stranu, i ty se sám říkal, že vlastně pro Francii už, pro Franci už je to jako kolikrát? 7, 7, 13. 13. 13. Uh, 13. Tý opakování to bylo teďka. A jak moc je to v pozici 10 milionů země? Rozumím, že pro Francii to taky může být jako jiná písemka, ale pro 10 milionů země jak moc formální a, vlastně důraz na to, aby to proběhlo nějak slušně a nedala se spíš ostuda, nebo nespadla vláda, nebo nás neměli za idioty, versus hledeme měnit tady jako půl roku Evropu a změníme kurz dějin, protože tam Petr Fiala všechno obrátí. Já bych tam řekl, že to má dvě roviny. Tou, tou první je, že Uh... dobře zvládnuté předsednictví jako velmi může reputačně posílit tu zemi mezi těma 26 ostatníma členskýma státama, když, když prostě se chováte tak, jak máte, to znamená, netlačíte si na sílu něco svého, protože to samozřejmě v Česku se ne neříká, ale předsednictví není o tom, že si prosadíte svoje priority, ale že dokážete vyjednat kompromis přijatelný, pokud možno pro všechny. A to, když ukážete, tak opravdu reputačně v očích těch ostatních zemích e, vás to velmi posílí. Druhá věc je, že samozřejmě, když jste šikovnou zemí, tak dokážete prosadit i ty svoje priority navzdory tomu, že jste předsednictví, ale to se nedělá během předsednictví. To se dělá tak, jako to udělal Emmanuel Macron. Když se podíváte, on v roce 2017 prones několik projevů Evropské unii. Nejznámější je ten z univerzity na Sorboně. Když se podíváte, co v tom projevu je, jaká, jaké opatření, tak jsou to ta opatření, která se teď schvalují, během francouzského předsednictví nebo schvalovala během posledních několika měsíců. To znamená, vlastně pět let předem Macron začal pracovat na tom, že vnes do veřejné debaty návrhy typu pravidla pro minimální mzdu, uhlíkový clo, jo, to je zdanění dovozů ze zemí, které nechrání klima, tak jako evropský státy, s argumentem, že to je dumping jo, vlastně vůči, vůči evropským firmám. Kroky ve společní obraně. Spoustu, spoustu věcí bych tady dokázal vymyslet. To Macron vyhodil do debaty před pěti lety. V zákulisí francouzskí diplomati pracovali na tom, aby o tom přesvědčili členský státy. ODS měla v programu před volbama to uhlíkový clo. Věc hmm. před několika lety úplně nepředstavitelná, že té levicový protekcionistický, nevím, co všechno. Přesvědčovali francouzi Evropskou komisi, aby to navrhla, že jenom komise může navrhovat, jak víme, novou legislativu. No to se všechno stalo. A teď během francouzského předsednictví takhle jedno, po druhém to členský státy většinu těch věcí jednomyslně schvalují, Evropský parlament to odhlasovává. A to musíte být země, která ví, co chce a pracovat jako několik let dopředu na tom. No a teď si položme otázku, jestli tady v roce 2017 česká politická reprezentace takhle. Pronášela, co chce, a v zákulisí pracovala na tom, aby pak plody tohoto úsilí sklidila teď během našeho předsednictví. No samozřejmě, že ne. Takže to je vlastně rozdíl mezi zemí, která ví, co chce, a která neví, co chce. Přesně tak s tím vůbec souvisí nějaký jako strategický uvažování toho státu o Evropě jako takové. Jo. Tady to nejde jenom o to, že se střídají vlády. Vlády se střídají v podstatě v každé zemi, ale ten zájem toho státu v Evropě by měl být alespoň trochu konstantní nebo na těch základních věcech, jako je energetika, bezpečnost, klima, zkrátka takové ty klíčové otázky, tak v tom by ten stát, ten stát měl mít jasno bez ohledu na to, kde je zrovna u kormidla a zatím si jít, ale to se v Česku bohužel neděje. A co teda je, když se na to podíváme jako z vrtulníku na ten příští půl rok od 1. července, co jsou ty hlavní témata, které je třeba dotáhnout? Já neberu ty naše priority to je celkem jedno, ale co jsou ty štěpný body? Hmm, klima. jo, to bude pro Česko jako nesmírně těžký, si myslím, protože samozřejmě není tajemstvím, že vlastně česká politická reprezentace, ať už vládní nebo opoziční, úplně nesouhlasí s těma aktuálníma návrhama, co jsou na stole jako do budoucna omezení aut se spalovacíma motorama nebo rozšíření systému obchodování se s povolenka, povolenkama a tak dál a tak dál, ale budeme předsednickou zemí a my nemůžeme u toho stolu říct, ne, my jsme proti. My prostě musíme najít takový kompromis, na kterým se shodne drtivá většina, ne li všichni a ten kompromis pravděpodobností hraničící s jistotou bude někde jinde, než co by se líbilo nám. Tak prostě funguje předsednictví. Potká to každou zemi. Nás to teďka potká ve velmi jako citlivé formě, řekl bych. No a už vidím, jak hnutí ano v parlamentu, přestože Andrej Babiš, jak víme sám, ještě jako, jakožto premiér Green Deal podpořil, to znamená ty obecné záměry, o kolik se mají snížit emise, on byl pro. No a teď bude tvrdit, jak tady fialová vláda ničí český průmysl, průmysl a zaprodává ho v Bruselu. Takže jako politicky pokud Babiš nebude se řídit národním zájmem, což nepochybně nebude, a bude se řídit jenom svým politickým prospěchem, což nepochybně bude, tak myslím, že to přece jen stí jako velmi, velmi citlivá věc i z hlediska české domácí politiky. Mm -hmm. Stoprocentně to klima je největší téma. Kdyby nebyla válka na Ukrajině, tak je to možná i jediný téma, takový to nosný téma toho českého předsednictví. My tam samozřejmě máme i ty témata, které se týkají bezpečnosti, kyberbezpečnosti bez ohledu na to, co se děje na Ukrajině. Ale tohle mělo formovat tu agendu a bylo to jasný už prostě roky předtím, protože ten balíček klimatický, to Fit for 55, kde jsou tady ty kontroverzní návrhy, tak to už bylo představené v červenci roku 2021 a to, že se to tak bylo jasný už v podstatě po nějakým odsouhlasení pařížské klimatický dohody v roce 2015, protože tehdy ty státy si řekly, OK, tak ty emise prostě musíme snížit a Evropská komise ty vymysly, ty vymysly, jak to uděláme. Takže Evropská komise splnila to zadání, vymyslela, jak to udělat, ale to už se vracíme skutečně několik let zpátky. Takže teď to přistálo na stůl tomu českému předsednictví a musí se s tím vypořádat. Ale jinak tam je řada jakoby těch i dílčích témat, které nejsou tak nosní, jako to klima třeba v zemědělství, tak já jsem mluvila nedávno s ministrem zemědělství Nekulou a on, říkal, že Česko bude třeba řešit nějaký rybolovný kvóty mezi těma státama, co loví prostě ryby v moři. Jo, což je docela jako výzva pro stát, který jako je ve středozemí, ale na druhou stranu ten zbytek Evropy doufá, že my to skutečně vyřešíme, i když pro nás to vůbec není otázka, nás to nezajímá, ale pro ně je to něco skutečně důležitého. Možná stejně důležité jako pro nás jsou ty motory. A oni si říkají, tyjo, Česko nemá žádný moře, tak to bude fakt neutrální a oni to to určitě jako vymyslí, ten kompromis. Takže i takovýhle jako chytáky tam na nás čekají. Uh, no a nenarážíme trošku na problém, lehce jsme se o tom bavili před začátkem podcastu, jako v konstrukci uh, toho celého. Uh, je přece úplně legitimní, že zvlášť teďka ve chvíli, kdy jako raketově rostou lidem výdaje za energie, inflace, kolik to teďka bylo? 16%. 16% z projekcí jako na další, na další zvyšování. To znamená, lidi začínají reálně chudnout, jako do, ekonomika začíná stagnovat. E, ta situace se vlastně jako fakt vyhrocuje. E, do toho musím říct, že podle mě dost komunikačně nešťastně nebo obecně nešťastně přicházejí věci jako prostě schválení e, e, jako norem na nabíječky e, v rámci EU. E, a řada takových jako dalších věcí, které nemají moc důvod být populární. A do toho, přesně jak vy říkáte, Petr Fiala vlastně začne být takovým jakýmsi správcem, který hledá kompromis v 27. C. A na druhou stranu není logický, že Andrej Babiš prostě bude tady jako oponentem a bude to prostě využívat a bude říkat hele a zvlášť otáčet, řekněme, pozornost lidí na, na instituci, která jako, u který tady, když vyjdeme na ulici, tak v podstatě nikdo nebude schopný říct, proč proč budou tyhle nabíječky, proč musí skončit spalovací motory a tak dále. To je samozřejmě logický naprosto, se jako politiky, politického marketingu nebo politického boje. To samozřejmě netvrdím, netvrdím, že to je nelogický, ale je podle mě legitimní um, jako upozornit na to, že to je pokrytecký. Jo. Pokrytecký by to nebylo v případě, že Andrej Babiš, když, když byl premiér, by byl proti. Jo, ale on byl pro tehdy a teď yes. je proti um, jenom prostě proto, že je v opozici. Je to běžná věc. Samozřejmě, jak se říká, úspěchy jsou národní, neúspěchy jsou evropské. To každý politik tak <laughs> prezentuje, jo, že to, co se povede, je díky jemu, a že to tak národní stát zařídil a to, co se nepovede, se, se svalí, že to je diktát z Bruselu, samozřejmě realita je jiná. Jo. Jestli se někomu nelíbí, že, že, jsou tady návrhy typu jednotný model nabíječky na notebooky, mobily a tak dál, nebo na snižování emisí, tak ale nemá nadávat na Evropskou unii, tak má nadávat na svoji národní vládu a zvolit si takové politiky, nevím, v Česku by to asi byla SPD, který jsou proti tomu, jo, že všechny tyhle návrhy, o kterých se tady bavíme, nevznikly tak, že si je vymysleli v Bruselu, hodili je na stůl, člen, na stůl členských zemí, vy to schvalte. Je to přesně naopak. Členské státy včetně Česka, včetně Česka, vyzvali Evropskou komisi, už o tom trochu mluvila Aneta, Evropská komise tyto zařiď, nabíječky, nabíječky, jednotné nabíječky vznikly z iniciativy nebo na výzvu Evropského parlamentu. Mimochodem, jednou ze spoluautorek té výzvy je europoslankyně Za Dita Charanzová. – to, to oslavovala na Twitteru, jak je to jako zásadní krok a, pro lidstvo. – A takže nejvlivnější česká europoslankyně. Což je pravda, což je pravda. – To i včetně mužů, teda euro poslan. ano. Nec. A, ano, takže tím jenom chci říct, že prostě, a to je jako statistika, to není, že bych si to tady teďka vymyslel, 90% víc než 90% všech těch návrhů, o kterých se pak jako plameně diskutuje, si ano nebo ne, si nevymysleli v Bruselu, ale členské státy nebo Evropský parlament vyzvali, vlastně zaúkolovali, se dá říct, Evropskou komisi, tyto návrhni, a my se pak pohádáme o konkrétní podobě, ale ty to navrhní. Takže chceme-li těmto návrhům předejít, musíme zvolit takové politiky, kteří nebudou vyzývat komisi, aby ty návrhy předložila. Takže SPD, já ne, ale, já ne, ale možná tady u stolu někdo. Ne, já určitě nejenom tím nabíječkám, tak ono je pravda, že netu, to působí. Nikdo já, nikdo, a nikdo to se myslím, netu, ne? Náhodou, já jsem se s panem Okamorou setkala, ještě než byl cool, ještě když mi se snažil udat svoji japonskou kuchařku, takže... knihu to, nebo uh... osobu? Knihu. Hele, ale když se toho mě nikdo nemůže podezírat, protože já příští týden, uh, já nevím, kdy tohle bude jo, vlastně... Uh, tuhle středu moderuju 360 z Bruselu a se mnou se odmítli, odmítl Hinek Blaško i Ivan David se mnou sedět v té debatě. Takže mě taky nemůžete podezírat. Mě taky ne. Já tady nabíječky nechci. Jenom, Jenom ještě k těm nabíječkám, tak ono to působí jako skutečně teď jako bizárně, ale na druhou stranu ono někde je dobře, že ten jako kolostý EU, byrokratický schvalovací prostě jede bez ohledu na to, co se děje, protože jinak bychom byli úplně jako zaseknutý, protože jednou jsme měli migrační krizi, pak byl Brexit, pak bylo prostě e, válka na Ukrajině, pandemie a vlastně vždycky u tady těch krizí se říká, jak to, že EU dělá prostě tyhle ty věci, proč se nesoustředí na to, ale tady ten argument můžeme používat pořád a pak bychom se nedostali jako nikam. A jinak konkrétně k těm nabíječkám, tak jo, je to tak trochu blbost, ale třeba podle nějakých propočtů to má ročně ušetřit 250 milionů eur. Což není úplně málo, a v době, kdy jako každý stát hledá no, něco je to půl tak 2 euro na obyvatele, no, jako není to ani úplně jako game changer, no. Já to, za prvé já tomu prostě nevěřím, protože já tam podle USB-C, já jsem s tím v uh, přesně jak, ale podle mě uh, tam prostě v tomhle, nevím, nečetl jsem zrovna tenhle, ale tam prostě není zase započítaná nějaká úspora s inovací, o který jako tímhle efektivně zabíš. No, já, ale počkej, já, Ondřej, si to budeš pamatovat, nebo Janeta, teď já mám dokonce pocit, že já osobně jsem psal jak Brusel sjednocuje nabíječky? Je, je to tak. 12 to je 12 let zpátky, nebo víc než 10 let když se odmítne. tenhle návrh. No, to si nejsem jo. jistý. To ne, ne, to bylo jinak. To, to je tak, že prostě. Ten, ten návrh se nestal, jo, nebo jakoby trvalo, to byly výzvy, jo, byly to no, výzvy, ale Evropská komise ho ne, jakoby nevyslyšela ty snahy. No a já si tehdy pamatuju, že někdo to, to teďka skvěle, přesně, hmm. přesně, a někdo to geniálně psal, že prostě už jsme tady mohli mít jako sedm let, jenom jsme mohli mít přes všechny lightningy a jako všechno, prostě zastaralou technologii. A což se stane i samozřejmě s tímhle, že? Ono teda uh. součástí toho návrhu je jakoby pobítka k podpoře technologií bezdrátových, jo? To se, že to nařízení nebo ta legislativa, teď nevím, jakou to má formu, tak nejsou tam jenom to, že máme používat to USB-C, ale je tam i tady ta podpora těch jako bezdrátů a už vlastně snaha harmonizovat ty bezdrátové jako technologie, takže je to jako širší, jo? Ale chápu, že to není úplně Plus, jako, výkvět evropské ne, já integrace. Já jsem jako chraň abych se stavil do role oborníka na jemné niance jako situace na trhu s nabíječkama, jo. ale i kdybychom se shodli na tom, že to je blbost a dost možná je, jo, nejsem kompetentní říct jestli jo nebo ne, tak je to jako marginálie naprostá, jo. může to popuzovat, ale problém debaty o EU je, že se vypichujou ty marginálie a o nich se pak desítky minut bavíme kolik jako blbostí mnohem, s mnohem závažnějšíma dopadama dělá český stát a jeho byrokracie. Jo? A, na a, jenom kvůli tomu, se to děje, tak my jako nespochybňujeme jeho legitimitu, nebo že tady ten stát chceme. Jo? Tak asi i tak bych přistupoval k té unii, že to, že se odhlasuje kravina a zase neudělala to unie, jo, prostě schválili to členské státy a Evropský parlament, jo, takže národně volení politici. Tak jako na základě toho bych úplně neargumentoval, že unie jako celek nemá smysl, dělá kraviny, jo. Ono, já to, to doplním, jo. Teď, tady já, teď už jsme rozjeli tu klasickou debatu, kdy Tomáš je jako tady za toho pravičáka a já budu zase za komunistu. Ale to si myslím, že patí u toho Green Dealu, což je za mě ten, a já jsem to psal někdy minulý týden, nevím, jsem psal, že ta debata o těch motorech je úplně hloupá, protože je to v podstatě nepostatná věc celého toho balíku. Jo. A, co si myslím, že tak prostě je, protože žádná automobilka podle mě v Evropě nechce vyrábět spalovací motory po roce 20, 2035. Jo. Ale to je jedno. Každopádně, když se podíváme na vznik Green Dealu, tak to, co vzešlo z Evropské komise, z Evropské komise, jakož to opravdu z toho Bruselu, jak to máme, jakože Brusel, tak to bylo reálně jako racionální. Jo. To má když to vzejde z Evropské komise, tak to má dopadové studie, opírá se to o názory průmyslu, opírá se to o názory ekologických organizací, odpůrců ekologických organizací, prostě běží tam nějaká debata a vzejde z toho nějaký návrh, který byl racionální. Za mě, za mě byl racionální. Potom se to hodí do, do rady, hodí se to do Evropského parlamentu a v tom Evropském parlamentu Což je ta demokratická instituce Evropské unie? To si často lidi pletou. Jo? To je ta demokracie. Všichni chtějí, aby víc byly slyšet ty státy. Tak ty jsou v tom Evropském parlamentu aby ty lidi byli slyšet, jo, a ty jsou tam. A ten evropský parlament začal dostihy, jo, a teď 70 snížení, 50. Vlastně všichni to strašně zhoršili, takže uh, ty argumenty jsou často jako lichý a k Evropské unii nespravedlivý. Tak, a tam mě kamenovat, jenom je poslední, poslední větu bych k tomu řekl, že taky jako není to úplně tak, že tady jako šílenci v Evropě chtějí poroučet větru, dešti regulovat a zelení fanatici, jo, jak říká... Pan Babiš, když se podíváte, jaký regulace mají už schválený jiný státy, Velká Británie, jako ta už není v EU, že jo, nebo Jižní Korea, tak jsou mnohem ambicioznější. Chtějí skončit se spalovacími motorama v roce 2030, ne 2035. Takže my se tady můžeme bavit o tom, že to, co dělá Evropa, je třeba blbost, ale není to tak, že se tady pomátli jenom nějaký zelení fanatici v Evropě. Jo, právě naopak a přemýšlím si, jaký, do jaký hloubky <laughs> mám, ale mě vždycky fascinuje na těch debatách nejvíc to, že, že vždycky si řekne, přesně to tvoje teze, když to je úplně jedno to to je úplný detail, to schválení těch, těch, tak jako myslím toho konce těch spalovacích motorů, uh, proč se to teda dělá, jo, když to teda všichni chtějí a už se to stane bez toho, tak jako proč to řešíme? Hele, je jo? to jednoduchý, na to je, existuje úplně jednoduchá odpověď. Ta uh, automobilka, plánuje ve, velkým, ve velký perspektivě časový, deseti let třeba. Jo? A prostě ona, když má no to... tu legislativu, která jí dává v tomhle případě výhled nějakých 13 let, tak jí se prostě líp plánuje. To je celý. Jo? Tam jako ale, a, ale plánovat jiným. může bez toho, aniž by to někdo jako zakazoval nebo povoloval. To je prostě jenom o ty na tom trhu. A my tady jenom přistupujeme na hru, že se to už neurčuje jako tím, jak jako, co si lidi budou kupovat za auta, ale už se to určuje jako direktivním nařízením. No Ale ty je, automobilky to chtěly, jo? Tady zrovna v případě těch elektromobilů, tak tam opravdu šel ten Volkswagen, jako největší tady koncern, a největší je, možná největší automobilka světa. Mm, to a... si myslím, že endgame jako dejte nám a... pak dotace, až se to celý nepovede. Jo. To bych to si to se děje teda, no. <laughs> ano, přesně, přesně tak. Tak, uh, já bych tu debatu nicméně posunul zpátky, zpátky předsednictví, ale, v, ale zůstanu toho Fit for 55 a personální vybavenosti. Nová vláda. Jo? Ondřej se postaral o strašný skandál, když napsal, kdo umí a kdo neumí anglicky. Byl to ty, pokud se nepletu. No, byli jsme to v no, no, s kolegama. A s kolegama. Uh, a já jsem vlastně ministrině životního prostředí, to se jí nějak nechci dotknout, neznámý život, že jsem s ní rozhovor nedělal. Dělali jste s ní rozhovor? Já budu ve čtvrtek. Jo, super. Uh, Ondřej dělal si s ní rozhovor? Taky nedělal. Uh, škoda. A ministrině Hubáčková, uh, tak versus zbytek světa. Hmm. Jo? Co si pod tím jako máme, a ne to teda, ty, vy, vy k ní máte nejblíž, protože s ní budete dělat ve čtvrtek rozhovor. <laughs> Blízká Po vysílání, takový něco z toho vznikne, tak, tak vlastně mě zajímá ministrně Hubáčková versus zbytek světa. A um, jejíž předpoklady na vítězství. Jasně, tak pokud by to mělo být o od... O té jedné osobě, o té ministrní, tak samozřejmě bylo perfektní, kdyby to byla nějaká zkušená, známá figura, která ovládá angličtinu, francouzštinu, němčinu, plynulé, schopná konverzovat divoce s těmi ostatními ministry, ale takhle ta realita úplně není. Ta realita je spíše práce diplomatická, úřednická, hodně textů, hodně návrhů, takže... Uh, ano, byla by to výhoda pro Českou republiku, byla by to výhoda i pro celou Evropu, kdyby v těch, řekněme, na těch ministerských pozicích byli ti lídři nebo ti lidé, kteří jsou schopní si obhájit ten svůj názor nebo zkrátka posadit těch 27 zemí k tomu jednomu stolu a říct, ne, já vás nepustím, dokud se prostě nedohodnete. Ale to, že ministrině třeba neovládá ty cizí jazyky, nemá ty diplomatické zkušenosti, tak vlastně za stolik České republice nebo Evropské unii neubližuje, protože skutečně to vyjednávání, ta nejtěžší práce je na bedrech úplně někoho jiného, než je právě ministrině. Koho teda? Jsou to naši diplomaté v Bruselu, je to stále zastoupení v Bruselu, naši velvyslanci, ale také ti řekněme odborníci, které tam máme v Bruselu na těch jednotlivých tématech. Vlastně každá ta sekce má toho svého hlavního experta, který připravuje ty stanoviska ve spolupráci vlastně s tím, s tím úřadem doma, s tím třeba ministerstvem pro životní prostředí. Takže jakoby oni vytváří tu pozici, oni sbírají, řekněme, ty pozice těch ostatních států a vytvářejí nějaké to, řekněme, ten kompromis. A k tomu je tam ještě sekretář rady, rady EU, takže vlastně i kdyby třeba nám padla vláda, nebo já nevím, něco by se stalo v Česku, tak my se můžeme spolehnout na to, že ta rada, ten sekretariát, zase ten byrokratický aparát to zkrátka odmaká za ty ostatní. Děkujeme, že jste dokoukali až do téhle minuty. Zbytek už je pouze na našich platformách za drobné předplatné, ať už je to patreon.com anebo gazetisto.com. Co jsme dále probírali s Ondrou a Anetou? Hodně jsme řešili jazykovou vybavenost, jestli ministři, kteří neovládají cizí jazyky, můžou v průběhu předsednictví ztrácet, jestli dokážou ukočírovat byrokraty, úředníky, kteří jsou často daleko lépe vybavení. Prošli jsme historicky všechny vlády České republiky, jak se stavěly a jaké výkony předváděly v rámci Evropy. Nakonec jsme typovali, co se snad povede v rámci českého předsednictví v Evropské unii. A také jsme se zabývali tím, jak vlastně evropskou debatu pokrývají česká média, jak ubývá novinářů, kteří se na to, na to specializují. Tak díky a uh, doufám, že se s vámi potkáme na Patreonu nebo Gazetistu. Díky.